Stejně jako každým rokem, i letos se pavilony brněnského výstaviště zaplnily vybavením pro sportovce. Konal se zde další ročník mezinárodních sportovních veletrhů Sportlife a Bike Brno. Největší a nejvýznamnější sportovní show ve střední Evropě se opět stala centrem pozornosti pro stovky vystavovatelů a desítky tisíc návštěvníků. Součástí veletrhu bylo i předání medailí Bike Brno Prestige 2011. Vítězem tohoto prestižního ocenění se stala již poněkolikáté společnost PELS se svým exponátem PELS 729XO. Ocenění jako nejlepší český výrobek Bike Brno 2011 získává exponát PELS 729XO. Na vaší expozici na co byste nejvíc nalákal? Co je tím největším tahákem? Já doufám, že ta expozice je zajímavá celá, je poměrně velká, takže se lidé přijdou podívat a vyberou si sami. Každý má rád jinou věc a myslím si, že si tam může najít od oblečení až po vystavujeme, myslím, že 85 kol. Společnost PELS je jedním z technologických lídrů v cyklistickém průmyslu ve střední Evropě. Strategie společnosti PELS je poskytnout bikerovi vše, po čem touží. Vysoce kvalitní sportovní oblečení, veškeré příslušenství a samozřejmě špičková high-endová kola, ve kterých se snoubí ta nejnovější technologie s pověstným PELS designem. Gratulujeme společnosti PELS k zisku prestižního ocenění Bike Brno Prestige za nejlepší český výrobek na veletrhu.